V dnešním volném pokračování pořadu o osobnostech města Plzně vám chceme představit pana inženýra Kaňáka, kandidáta věd a jeho nevšední a záslužnou práci. Pan inženýr Kaňák se totiž zabývá biologií dřevin. V roce 1956 založil toto arboretum pro účely vědeckého lesnického výzkumu. Vybral si proto místo mezi Kamenným a Seneckým rybníkem naproti lesovně Sofronka v Boleveckém Polesí. A právě sem jsme se za ním přijeli podívat. Dobrý den, pane inženýre, naše diváky bude jistě zajímat, jaký máte k Plzni vztah. Já jsem se v Plzni narodil. Moje rodiče se narodili v Plzni a první, kdo se do Plzně nastěhoval z mých předků, byl pradědeček, který byl dodákem a zobrazen byl na plzeňské oponě malířem, Němejcem. Vaše manželka vám pomáhá také v práci v tomto arboretu? Ano, moje manželka je specialista na roubování jelišnatých dřevin a je vlastně duší toho podniku, protože všechny ceny, které se tady vyrábí, jak pro výzkum, tak pro okrasné použití, je její prostě práce. Mohl byste divákům vysvětlit, co je to arboretum a jaký je jeho význam? Arboretum je sbírka borovic. L'arbre francouzsky je strom, čili je to sbírka stromů. V našem případě je to specializovaná sbírka pro vědecké účely. Je to sbírka jednoho rodu, to znamená rodu borovic. Já shromáždil jsem tady asi tak kolem 60 druhů borovic, které jsme tady vyzkoušeli a z toho nám zbylo asi 2/3 druhů, které u nás přežily a dají se použít. Borovice mají ten zajímavý znak, že pravděpodobně povstali kdesi ve východní Asii při nějaké stresové situaci, takže všechny mají svým způsobem určitou vlastnost, odolnosti, pionýrskou, dobývat otevřené terény. A proto jsou velice zajímavé v případech, kde je třeba řešit zdevastované plochy po vykácených lesích nebo vichřicí nebo požárem. Prostě jsou to druhy, které nám pomáhají zakládat nový lesní ekosystém. Borovice jsou taky odolné vůči emisím. Jsou, některé jsou odolné, každá má jiný důvod, každá má jinou příčinu, proč je odolná vůči takové věci, jako jsou imise. Nejodolnější, kterou jsem doposavat objevil mezi borovicemi v Krušných horách, byla kontorta americká borovice, rozšířená ve skalistých horách a kordilirách podél amerického pobřeží, kde v těch kordilirách dochází prakticky každou generaci k výbuchu některé sopky, od Aljašky přes Oregon, St. Helens, až po Lassen Peak v severní části kalifornských Sierr. A přitom dochází k výronu plynu ze sopek, které jsou velmi podobné výronům plynu továrních komínů a komínů elektráren. Jsou tam v tom jak siřičitany, tak jsou v tom kysičník siřičitý, tak je v tom taky kysičníky dusíku a celá řada jedovatých plynů, které se nedají ani dýchat. Tyto podmínky vyčistí každou tu generaci od jedinců, kteří to nesnášejí a tím pádem se utvrzuje ta odolnost tak, že dneska na Krušných horách třeba tato borovice vůbec nemá žádné poškození jelic, není na ní vidět jediná jaksi škoda způsobená emisemi. A je víc druhů borovice, které jsou takhle odolné? Ano, samozřejmě. Můžeme se na ní podívat. Tak pojďme. Na levé straně asi 12-letý porost borovice pokroucené z pobřeží Pacifického oceánu, která je také značně odolná vůči emisím. A napravo stejně starý porost téže borovice, ale odrůdy z horní hranice lesa kalifornského pohoří Sierra Nevada. Jejich rozdílný růst je ovlivněn nadmořskou výškou, ve kterých obě tyto populace rostou. Ta vysoká roste při pobřeží moře v pásmu dešťů přímořských, zatímco ta druhá roste na vrcholcích kalifornských Sierr, kde je velice suché klima. Zde je velice zajímavý druh, který vznikl křížením dvou druhů na styku jejich oblastí růstu. Druh, který se nazývá borovice vejmutovkovitá, který vznikl křížením dvou příbuzných druhů, americké borovice ohebné a mexické borovice, to je Pinus agavitae.
Poborovice mexické, její šišky dostaly takovýto malebný tvar. Tohle je náš Benjamínek, nejmenší borovice z celé sbírky v arboretu. Je to limba plazivá ze sibirské tajgy a je zároveň nejstarší ze všech borovic v tomto arboretu 40 let. Pane inženýre, mohl byste nám říct, jak se sem tolik druhů borovic dostalo? No, začalo to výměnou semen mezinárodní. Nejdřív jsem poslal do Ameriky, protože jsem věděl, že v Americe je asi 70 druhů ze 100 možných. Tak jsem poslal dopis na ministerstvo, jestli by mě mohli poslat vzorky semen. Oni napsali, že ano, ale jestliže jim pošlu nějaký vzorky z Číny, s kterou byli v té době v rozporu. No a tak jsem napsal do Číny a tím to začalo. Pak jsem zkoumal polovinu amerických semen stranou, něco jsem vysel, polovičku čínských stranou a tím pádem jsem začal rozsáhlý takový mezinárodní výměnu z jednoho místa jedním člověkem dělanou. Celá Evropa v tom byla Sibiř, Čína a Amerika. Ovšem, teď už tahle práce pro mě skončila, protože jsem byl pověřen zakládáním vědeckého centra Národního parku Šumava, které se bude zabývat studiem zákonitostí pralesní formace na Šumavě. My vám děkujeme za rozhovor a přejeme vám v Národním parku Šumava hodně úspěchu. Naschledanou.